Dobrý den, i dnes zasedal krizový štáb Libereckého kraje v souvislosti s výskytem koronaviru v regionu a také s vyhlášeným nouzovým stavem vládou České republiky. A já zde tradičně vítám hejtmana Martina Půtu. Dobré odpoledne. A naším dalším hostem je také ředitel krajské hygienické stanice v Liberci, pan doktor Vladimír Valenta. Takže dobrý den i vám. Dobrý den. A poprosím pana hejtmana o úvodní slovo. Já jsem tady sliboval, myslím, že v pondělí, že budeme pravidelně zveřejňovat ochranné pomůcky, které jsme obdrželi z různých zdrojů a taky dezinfekční prostředky. Tady vlastně za mnou můžete dneska vidět, jak to je zpracované graficky. K dispozici to bude pravidelně na webu kraje, tak jak to je aktualizováno. Je tam aktualizováno nejenom, kolik jsme obdrželi ústenek, kolik bylo vyrobeno nanorušek, nanofiltrů a respirátorů kategorie PP2, PP3, ale taky z kterého jsou zdroje, tak jenom z pohledu té informační otevřenosti kraje tady plníme jeden z těch slibů. Na dnešním krizovém štábu proběhla celá řada úkolů a považuji za důležité dvě informace. Za prvé, že od pátku bude fungovat ten režim pro domovy seniorů a další zařízení sociální péče, který bude klienty, kteří jsou pozitivní, ale nepotřebují nemocniční péči, umisťovat v zařízeních, které k tomu budou určeny. Děkuji všem, kteří se na tom podíleli. A druhá věc, taky důležitá, mluví se veřejně už několik dní o řešení pozitivních bezdomovců a vykázaných osob, tak pro ně jsme vytipovali taky 3 zařízení na území Libereckého kraje, které budou k dispozici, tak aby ti lidé mohli být v izolaci nebo v karanténě na místech, která k tomu budou určená. Děkujeme i majitelům těch objektů. A tak, jako jsem to říkal včera, v případě těch objektů sociálních služeb, sociálních ústavů, tak ani v případě těchto objektů nebudeme zveřejňovat, které objekty to jsou. Myslím, že rozumná část veřejnosti pochopí, že tuto službu, tu věc zajistit musíme. A pro tu méně rozumnou část společnosti není asi úplně chytré ty lokality zveřejňovat. Ale budou samozřejmě uplatněny všechny opatření tak, aby okolní prostředí nebylo nějakým způsobem ohroženo nebo dotčeno. To je asi ode mě na úvod. Já děkuji. Dávám nyní prostor panu doktorovi Valentovi o aktuálním přehledu nakažených a dalších informacích. Takže nejprve k celkové situaci v Libereckém kraji k dnešnímu ránu bylo 108 případů pozitivních lidí na koronavirus. Když si toto číslo promítneme do stávající prognózy, kterou udělalo Ministerstvo zdravotnictví dneska v průběhu dopoledne, ta prognóza, já bych jen krátce připomenul, je zhruba taková, že koncem dubna by v České republice mělo být nějakých 15 000 případů pozitivních, s tím, že ke dnešnímu dní je v České republice 3300 pozitivních případů, tak vidíme, že to je zhruba nárůst pětinásobný. Čili když si tuto prognózu promítneme do Libereckého kraje, tak to znamená, že můžeme očekávat koncem dubna nějakých 500 až možná třeba 1000 případů pozitivních. Vzhledem k tomu, že u nás ten start probíhal trošku pomaleji. Nicméně i toto číslo znamená při struktuře nemocných, která je u nás na rozdíl od třeba Itálie nebo Španělska příznivější, to znamená, není tady tolik nemocných seniorů. My máme už řadu dní zhruba 22% podíl seniorů na těch koronavirus pozitivních, takže od toho, což je výrazně nižší číslo než v tom Španělsku a v Itálii, a od toho se potom odvíjí i počet a procento hospitalizovaných, který je na úrovni zhruba 12%. Takže když si tato čísla promítnu do té prognózy v úrovni Libereckého kraje, tak vypadá, že těch hospitalizovaných by mělo být takové množství, které bychom měli zvládnout v podmínkách vlastně zdravotnických zařízení, a to včetně zajištění tedy těch nejzávažnějších případů na ventilátorech a tak dále. Čili z tohoto pohledu, když to ta čísla, o kterých jsem hovořil, vypadají hrozivě, tak se zdá, že bychom to měli zvládnout. Nicméně, co bych chtěl tady velmi, velmi zdůraznit, tak ta prognóza a její naplnění samozřejmě odvisí od toho, jak se budem chovat, a to už zas tak příznivá zpráva není. Bohužel, ta současná čísla, jejich nárůst je daný, tak jak se stále ještě daří vystopovat ty
tu cestu nákazy, tak dominantní roli tam hrajou rodinné kontakty. Ne rodinné kontakty v té úzké nukleární rodině, ale rodinné kontakty sestřenice, tetičky, prarodiče a tak dál. Prostě ti lidé se navštěvují a to je jeden z hlavních problémů, který bych rád tady zdůraznil a chtěl bych apelovat na lidi, chtěl bych apelovat i na starosty obcí, aby tady to ve své obci zdůraznili, ať už hlášením nebo v médiích místních a ty návštěvy se omezily, stejně tak jako sdružování mládeže. Chápu, že venku je relativně hezké počasí, nicméně právě tady ty kontakty vedou k těm problémům a přinášejí nejenom ten výskyt v těch rodinách, ale v těch rodin a to je další fenomén té současné situace, se to přenáší do podniků. Zprvu menších, teď už i větších podniků a to je další vlastně takový apel, který bych chtěl v tento moment udělat na firmy, aby v rámci svého provozu se pokud možno zkusili připravit na tu situaci, že prostě část jejich zaměstnanců půjde do karantény a aby se tomu snažili předejít tím, že třeba budou snažit nastavit režim směn tak, aby se ti lidé potkávali míň, aby mezi směnama probíhal úklid a dezinfekce prostor, aby ti lidé, kteří jsou v těch podnicích, aby měli dezinfekci k dispozici, aby se dezinfikovala místa, která jsou nejvíce riziková v tom kontaktu, ať se jedná o dveře, ať se jedná o schránky poštovní, o výtahy, omadla různá a takovéto věci. Takže to je další takový apel směrem k podnikům, protože ten problém se tady vyskytuje a my potom jsme nuceni některé podniky víceméně uzavírat vzhledem k tomu, že je vyhlášená karanténa na většinu jejich zaměstnanců. Takže tolik jsem chtěl k té, řekněme, k tomu popisu situace a zároveň bych ale toho využil rád k tomu teď, že bych chtěl poprosit ještě o jednu věc. My v současné době děláme to, co je naší hlavní práci. To znamená, vyhledáváme kontakty, nastavujeme izolace, karantény, indikujeme vyšetření a provádíme protiepidemická opatření. A to je naší dominantní a hlavní činností a hlavním úkolem v této situaci. A v momentě, kdy nám vlastně na všech linkách, které máme na hygieně, není to jenom ta jedna nebo nejenom ty tři kontaktní, ale na všech zvoní telefony a ptají se nás, jestli je otevřeno odběrové místo, proč není k dispozici jejich obvodní lékař, že už tam nebyl dva dny, kolik máme se tu, kolik může se být vyšetřovaných lidí. To jsou věci, které jsou spojené s organizací zdravotní péče. My na ně pochopitelně ani nemůžeme kvalifikovaně odpovědět a brání nám to vykonávat naši práci. Stejně tak, jako to, když musíme vysvětlovat věci, které jsou třeba obecně dostupné na webech Ministerstva zdravotnictví nebo i na našich stránkách, které se týkají obecných informací o příznacích nemoci nebo dalších a dalších věcech. Takže v tento moment, prosím, když se to týká tomu, o čem jsem hovořil, neváhejte a zavolejte, ale ve všem ostatním zkuste dopátrat se k informaci nějak jinám a nechte nás pracovat. Děkuju. Já moc děkuji. Ještě pan hejtman by doplnil. Já chci poděkovat, protože se samozřejmě děkuje pravidelně, já myslím, že to je dobře. Možná se trochu na pracovníky hygienických stanic zapomíná, tak já chci poděkovat jim všem, protože jich je na tu jejich činnost opravdu málo. A zopakuju to, co říkal pan ředitel. Pokud můžete, zkuste nejdřív hledat na webech, tak tam těch informací je opravdu hodně. Potom funguje stále ta linka 1212, kde jsou na celostátní úrovni lidé, kteří jsou schopni poradit s obecními problémy. Teprve, když si ani po schánění informací těmito kanály nevíte rady, tak teprve potom volejte věci, které se týkají hygienické stanice tam a ty ostatní třeba na krizové lince Libereckého kraje, kde jsou zase další lidé připraveni od rána od 7 do večera do 19 hodin vám poradit s věcmi, které se můžou týkat nějakého sociálního zabezpečení, někam vás nasměrovat, protože hygieniky potřebujeme opravdu na tu jejich základní činnost, ta, která se týká zamezení dalšího šíření nákazy COVID-19. Tak poprosím v tomhle směru o jistý zdravý úsudek nás všechny, protože když s někým mluvíte, tak ten člověk na té druhé straně telefonu se nemůže potom věnovat věcem, kterým by se primárně věnovat měl. Co se týká těch odběrových míst, tak na to se ptáte docela často, tak oni fungují už i
vlastně fungují standardně v Liberci, v Jelemnici, v České Lípěnově, v Jablonci a od zítřka podle dostupných informací také v Turnově. A právě z turnovské nemocnice chci informovat o tom, že od čtvrtka, tedy od zítřka, bude v turnovské nemocnici probíhat stejný systém vstupu do nemocnice jako ve všech ostatních páteřních nemocnicích. To znamená, procházíte venkovním vstupem v případě Turnova dolní brána u heliportu, jakási triáž, kde bude to třídicí pracoviště, kde se vás zeptají na aktuální klinický stav, eventuální kontakty, pobyt v zahraničí, změří vám teplotu a teprve potom získáte v podstatě kartičku, na základě které můžete být v nemocnici ošetřeni. Je to důležité pro to, aby se do nemocnice nedostala nákaza nějakým nekontrolovaným vstupem. Tak to je jenom informace. Musím potvrdit, že jsem šel dneska ráno na 7:30 za panem generálním ředitelem Lukášem do krajské nemocnice projednávat nějaké věci, které se týkají projektu Centra urgentní medicíny. Já taky jsem prošel triáží, taky mi změřili teplotu. Myslím, že to je věc, která je potřeba se podrobit, protože nějakým způsobem snižuje míru rizika zanesení nákazy do nemocnic a to by bylo určitě z pohledu zdravotnictví, které budeme v těch příštích týdnech opravdu hodně potřebovat, zprávu, která by pro nás nebyla dobrá. Takže poslouchejte prosím všechny prosby a dodržujte všechna nařízení. Já chápu, že ta doba už je dlouhá. Já jsem říkal dneska, že jsem také vlastně své rodiče neviděl víc než 3 týdny. Snažím se jim telefonovat. Zkuste těch kontaktů mimo tu samotnou nejužší rodinu s lidmi, se kterými sdílíte jeden dům nebo jeden byt, tak je omezovat na co nejnižší možnou míru, protože i když ta nemoc není vidět, a když těch nakažených je zatím málo, tak je evidentní, že v těch dalších týdnech bude ten počet nemocných narůstat. Tak to, co pro sebe můžeme udělat, je ty sociální kontakty omezit na nezbytné minimum. A děkuji za pochopení a děkuji všem, kteří to dodržují. A s tím souvisí ještě jedna věc. My ve čtvrtek zveřejníme taková opatření, která budeme před víkendem ve spolupráci se starosty a policií České republiky podnikat, protože ten minulý víkend, hlavně v sobotu, když bylo krásné teplé počasí a svítilo sluníčko, tak to na některých lokalitách vypadalo, jako kdyby tam byly nějaké turistické pochody. Budeme se snažit v těch lokalitách zvýšit přítomnost policie, budeme se tam snažit omezit vjezd a parkování. Tím cílem není znemožnit lidem jít do přírody. Tím cílem je v podstatě rozprostřít ty lidi po co největším území, tak aby tam nechodili v zástupech, tak aby se tím zase nezvyšovalo to riziko přenosu nákazy. Samozřejmě chápu, že lidi, kteří jsou celý týden v paneláku, chtějí jít někam na čerstvý vzduch, tak prosím vybírejte třeba nějaká netradiční místa, jet na Drábské Světničky nebo na Trosky, nebo na Ještěd, není asi v takovéhle situaci úplně nejchytřejší. Děkuju za pochopení. Já také děkuji a nyní můžeme přejít k dotazům od novinářů. Ivana Bernátová, Český rozhlas Liberec, se ptá, zdali do nemocnic už dorazily teploměry na zajištění, tedy měření teploty, a kdo z příchozích do těchto zdravotnických zařízení má zvýšenou teplotu, a že to info zaznělo dneska na ČT24. A také dotaz, epidemiolog Roman Primula oznámil, že by kraje měly mít v rámci opatření proti šíření koronaviru vlastního krajského koordinátora, tak jestli už je stanoven a co by měl konkrétně za úkoly. Tak my jsme byli osloveni dneska ráno panem Primulou, který vede ten tým té chytré karantény, o stanovení koordinátora. Z pohledu samosprávy tu záležitost bude mít na starosti pan radní Michal Kříž a z pohledu krajského úřadu pan Šikola, což je bezpečnostní odborník v oblasti IT. Myslím, že tady máme tým vytvořený, který bude k dispozici tomu centrálnímu týmu vedenému panem profesorou Primulou. A co se týká měření teplot, to teď probíhá to standardními bezdotykovými teploměry. Já jsem včera taky zachytil informaci o nějakém hromadném nákupu nějakých měřících rámů a kamer. Ty se podle mě budou teprve kupovat a zavádět v těch vstupech, takže zatím v kraji takovou žádnou nemáme a uvidíme, až dorazí, jakým způsobem to bude fungovat. Ale už dnes na všech vstupech do nemocnic vám měří teplotu nějakým bezdotykovým teploměrem. Tak, Leona Vacková, Česká tisková kancelář, přeje krásný apríl, ale zároveň posílá seriózní dotazy. Tak, za prvé, ministerně práce a sociálních věcí Jana Maláčová chce kvůli narůstajícímu počtu nemocných v domovech pro seniory rázně testovat na nákazu koronavirem. O situaci by měla jednat dnes s hejtmany. Je to reálné? Máme vůbec testy a kapacity laboratoří na to, abychom to zajistili? Kolika lidí by se to týkalo celkem zhruba?
My jsme dnes od té věci, aniž bych věděl, že paní ministryně chce rázně testovat, diskutovali na našem krizovém štábu. Mluvili jsme o tom i při jeho jednání s panem ředitelem Valentou. My bychom rádi takové testování zajistili, ale je potřeba k tomu zajistit ze strany vlády dostatek testovacích setů, protože zatím musíme testovat kontakty těch, kteří jsou pozitivní. Jenom pro ilustraci jsme schopni v tuhle chvíli zajistit v kraji maximálně 250 posouzení maximálně 250 vzorků, které máme k dispozici. Od neděle by se měla rozběhnout laboratoř v Českolipské nemocnici. Tam probíhá dneska komunikace mezi mikrobiology z obou nemocnic o tom, jakým způsobem to bude fungovat. Pak jsme schopni to testování navýšit. Máme nasmluvané, respektive krajská nemocnice Liberec má nasmluvané nějaké kapacity v Plzni, ale zatím nemáme dostatek odběrových setů. Až budeme mít dostatek odběrových setů, můžeme se ve spolupráci s paní ministryní rázně pustit do testování seniorů v našich domovech seniorů. Určitě to je věc, ke které směřujeme, ale v tuhle chvíli to nejsme schopni zajistit. Já předpokládám, když o tom paní ministryně mluvila někde v médiích, že dneska ve 4 na pravidelné videokonferenci hejtmanů bude přítomná a že si na tohleto téma popovídáme, protože myslím, že naším společným zájmem je zabránit tomu italskému průběhu nebo španělskému průběhu v těchto zařízeních. Další otázka. Začalo už tedy fungovat stacionární místo v Jablonci nad Nisou a je to také stan, kam lze dojet autem? Já se přiznám, že jsem v Jablonci nebyl. Nevím, jestli to je stan, ale je to zařízení, do kterého jde bez pochyby dojet autem. Nevím, jestli tam odběr probíhá přímo v autě. A poprosím paní Vackovou, kterou zdravím, jestli nemůže zavolat panu řediteli Němečkovi, že to bude možná z pohledu informačního přímější. Děkuju. Další otázka. Včera jste vyhlásili veřejnou sbírku. Jaký je na ní ohlas? A paní Vacková si všimla, že rada firem pomáhá i materiálně. Můžete upřesnit, jakým způsobem a nějaké konkrétní příklady sdělit? Tak já vím třeba o jednom příkladu, že nadace Precioza bude zítra předávat krajské nemocnici poměrně velkou částku, kterou nechci prozrazovat dopředu, na nákup, tuším, že 2 ventilátorů právě na posílení té kapacity, se kterou je nutné se starat o ty nejhůř zasažené pacienty. Celá řada dalších firm třeba pomáhá tím, že na svých 3D tiskárnách tiskne ty ochranné štíty. Zrovna dneska jsem nějakou zásilku dalších přebíral. Celá řada firm nabízí svoje kapacity. Já za všechny ty kontakty děkuju, moc si toho vážím. Vím, že to není úplně jednoduché v téhle době, kdy se hodně změnila situace, ale celá řada firm, která má volné kapacity, nám je nabízí, snažíme se je nějak racionálně využívat. A ten účet na té veřejné sbírce je transparentní. Myslím, že je za námi, vidět. Včerejší 12. hodině tam bylo asi 107 tisíc, to vzhledem k tomu, že to je vlastně den po vyhlášení, tak to považuji za úspěch a chci jenom zopakovat, je to příležitost. Někteří lidé mi psali na Facebooku, že lidé nebudou mít peníze, tak proč mají přispívat. Já vím, že ta situace celé řady lidí je a asi bude složitá, ale tohle je příležitost pro lidi, kteří se sami ozývali už předem, třeba pro firmy, které nabízely svoji pomoc. Prostě ti, kdo chtějí a mohou pomáhat, tak tady mají jednu z příležitostí. Myslím, že se to hodně osvědčilo v roce 2010 při povodních, kdy takovou možnost lidé měli a já jsem byl vždycky příjemně překvapen tím, kolik lidí pomohlo touhletou formou. A já za pomoc děkuji i všem ostatním, všem lidem, především ženám, které šily a šijí plátěné roušky, všem, kteří třeba chodí nakupovat svým sousedům v seniorském věku, všem, kteří mají oči otevřené a myslím, že pomáhají bez toho, aniž by jim to někdo nařizoval nebo je o to musel prosit. Tak pokud chcete využít tuto příležitost, kterou nabízí Liberecký kraj, tak my budeme samozřejmě rádi a ty finanční prostředky chceme využít právě na zajištění nákupu potřebných ochranných pomůcek, na zajištění zdravotnického vybavení, pokud bude nějaké chybět, na zajištění třeba výroby a distribuce dezinfekce na všechna veřejná místa v kraji, kde by bylo rozumné, aby lidé dodržovali dezinfekční postupy, které jsou doporučeny. Paní Vacková se dále ptá, včera jste, pane hejtmane, mluvil o nákupu masek s filtrací od Malina Safety, v nemocnici už je testují, jak jsou s nimi spokojeni a kolik za ně kraj zaplatí? My jsme čekali právě na to, až krajská nemocnice Liberec otestuje v té triáži a na odběrových místech
ty celoobličové masky s filtrem. Testování probíhalo o víkendu. Rada kraje včera odsouhlasila nákup 32 těchto zařízení a 32 zařízení nám společnost Malina Safety poskytne darem, tak já za ten dar moc děkuju. Jsem rád, že tady máme firmu v kraji, která tuhle věc vyrábí, vyvíjí a je k nám taky vstřícná a myslím, že za těch 32 setů zaplatíme milion a kousek, včetně daně a budou rozmístěny nejenom v krajské nemocnici, ale také ve všech páteřních nemocnicích a v Turnově, takže budou potřeba tam, kde jsou zdravotníci v přímém kontaktu s pacienty. A poslední dotaz od paní redaktorky Vackové, jestli už jsme se dostali na tu hranici výroby 100 000 nanofiltrů za den. Ano, v Elmarku vyrobili na těch dvou strojích podle dnešní informace 40 kilometrů toho materiálu v těch rolkách, tak jak se odváží do dryloku. Dneska se tam vyrábí a myslím, že dneska budeme mít poprvé zabaleno někde k té částce 100 000 korun. My jsme včera ještě po nějaké konzultaci s Technickou univerzitou v Liberci a s panem profesorem Lukášem tady zajistili něco jako sterilizaci. Budeme ještě ty zabalené výrobky při 60 stupních zbavovat teoretického možného obsahu nějakých virů, tak aby ty výrobky, které obdrží všichni potřební zdravotníci, pracovníci v sociálních službách a další lidé, tak aby je měli co nejbezpečnější. A jednáme taky o tom, aby se ten výrobek registroval na Státním ústavu pro kontrolu léčiv, snad jsem to řekl správně, tu zkratku, tak aby ta jistota, že to je bezvadné a neohrožuje to ničí zdraví, tady taky existovala. Dále se ptá Alena Roubalová z portálu Genus.cz. Včera jste, pane hejtmane, na Facebooku zareagoval na jednoho občana, který se řečnicky dotazoval, zda se chystají nějaká opatření pro ty, co nevlastním zaviněním zůstanou zcela bez peněz. Zda se budou zřizovat nějaké veřejné vývařovny, rozdávat konzervy a tak dále. Vy jste mu prý odpověděl, pokud se objeví lidé bez příjmu, jsme připraveni aktivovat možnosti podle krizového zákona. Tak paní redaktorka se ptá, jestli se může teda zeptat, jaké jsou ony možnosti podle krizového zákona a jak kraj může takovým lidem pomoci. Tak je pravda, že jsem odpovídal, že budeme připraveni, pevně věřím, že ta situace nenastane, že ta opatření ekonomická, která zavádí vláda, tak pomohou všem, kteří zůstali ze dne na den bez příjmu, ale v krizovém zákoně je jedno z možností, které má hejtman v nouzovém stavu, a to je mimořádná sociální výpomoc až do výše nějaké částky měsíčně. My zatím tu věc připravujeme. To opatření ještě není úplně konkrétní. Já předpokládám, že pokud by k té situaci došlo, takže prostě budeme připraveni se o lidi, kteří by neměli schopnost nakupovat potraviny třeba pro své blízké, pro své rodiny, takže bychom ve spolupráci s úřadem práce byli schopni tohoto ustanovení krizového zákona v nouzovém stavu využít. Poslední sadu dotazů zaslal za naše Pojezeří a naše Jablonecko pan redaktor Petr Ježek. Takže první z nich. V dnešním článku na Novinkách se píše o zřízení skupiny v rámci ústředního krizového štábu, která bude konečně oslovovat české výrobce ochranných pomůcek. Zapojí se nějak kraj do tohoto programu nebo pojede spíš takzvaně po vlastní linii i díky včera zřízenému transparentnímu účtu pro boj s covidem? Tak já jsem už s panem vicepremiérem Hamáčkem, který teď krizový štáb ústřední řídí, na tohle téma mluvil, jsem rád, že na té centrální úrovni tahle skupina vznikla, určitě to propojíme. Peníze z transparentního účtu samozřejmě využijeme především pro výrobu těch ochranných pomůcek. Druhý dotaz. V noci ze 2. na 3. dubna se tradičně vždycky koná akce Česko svítí modře na podporu lidí s autismem. Chystá se něco podobného opět po roce pořádat kraj? No já myslím, že já jsem včera dostal nějaký e-mail a přiznám se, že jsem to v těch posledních dnech úplně neřešil, tak myslím, že ten modrý reflektor, který jsme měli v minulosti půjčený nemáme a je 1. dubna, tak teď jenom řeknu, že děkuju za upozornění a zkusím zjistit, jestli jsme toho schopni, a pokud toho nebudeme schopni, tak budova krajského úřadu je modrá, tak prosím, buďte k nám schovývaví a berte to tak, že je modrá celý rok a určitě aspoň v našich myšlenkách bude ještě modřejší v noci z 2. na 3. dubna. V pondělí bylo v krajské nemocnici Liberec odběrové místo na několik dní zastaveno nebo na několik hodin s tím, že chyběl odběrový materiál. Včera zase tomu došlo v Jablonci.
Co si pod tím slovem odběrový materiál vůbec může představit pan redaktor? Opravdu jde jenom o odběrové tyčinky. Tady píše dokonce, že se tomu říká lepší ucho šťoury. Nebo jde o ochranné obleky či něco dalšího? Můžeme to nějak specifikovat? Se nechám odpovědět pana doktora. Tím odběrovým materiálem se myslí jak ty štětečky, tak zejména kultivační médium, do kterých se musí vlastně ten vzorek ponořit, aby ten virus vlastně nezahynul. Takže to je obojí součástí toho odběrového setu. A pokud se nemýlím, tak tam byl problém právě v nedostatku toho kultivačního média, ale ten už se podařilo vyřešit. Děkuji. A poslední otázka i dnešního přenosu od redaktorů. Na transparentním účtu kraje je tedy 107 tisíc. Jak jste spokojeni s tímto náběhem? Jakou sumu byste přibližně potřebovali na nějaký konkrétní projekt, nebo bude prostě využíváno všechno průběžně během dubna? Tak já jsem za ten náběh rád, děkuju. Byl bych rád za jakoukoliv i mnohem menší částku. Znova opakuju, že to vnímám především jako prostor a možnost, jak můžou přispět i ti, kteří nemůžou pomáhat jinak. Jinak k tomu financování, já jsem to říkal už včera, my jsme do včerejška utratili, nebo máme pod smlouvami zhruba 19 milionů korun, myslím si, že to v těch dalších dnech bude zhruba milion denně právě na zajištění výroby nanofiltrů a dalších potřebných věcí. My děláme opatření, aby jsme to byli schopni financovat z rozpočtu kraje. Myslím si a moje přesvědčení, o kterém budu přesvědčovat i kolegy v zastupitelstvu, je, že bychom pak měli podpořit, až celá ta věc končí i univerzitu, protože i díky její vědecké kapacitě vůbec tu možnost něco vyrábět máme, ale to bude věc až ex post. Já děkuji i všem aktivitám typu fotbalové derby Liberec Jablonec, které se hraje virtuálně a lidé si můžou koupit virtuální vstupenku. Něco podobného chystají organizátoři jizerské 50. Zítra se mám sejít se zástupci Bílých tigrů. Já myslím, že každá aktivita je velice vítaná a vůbec to nemusí být aktivita, kterou organizuje kraj. Já myslím, že existuje celá řada aktivit v každé obci, v každé poslední vesnici, kde si lidé pomáhají, a tohle je jenom jedna z forem. Není to žádná forma, která má za cíl zastřešit všechny ostatní aktivity nebo jim překážet. To v žádném případě. Je to prostě jedna z možností, kterou máte všichni k dispozici. A dostal jsem za úkol od členů krajské rady říct, že se dobrovolně povinně jsme se všichni shodli, že všichni členové krajské rady přispějí taky, aby podpořili i zájem a chuť ostatních. A ještě tady máme ještě dodatečný dotaz pro pana Valentu. Můžete říci, které firmy musely kvůli koronaviru zavřít? Paní Vacková se ptá z ČTK. Tak byly to dvě menší firmy, kde se jednalo řádově o jednotlivce 5 až řekněme 20 lidí, a ta třetí firma byla už firma větší, kde jsme museli uzavřít jednu směnu. Byly to firmy z Liberce, z Raspenavy a ze Smržovky. Takže jestli můžu, on to tady pan ředitel už říkal. Já bych tady všechny manažery vedoucí provozu požádal o to, aby prostě trošku přemýšleli do budoucna, protože ten počet pozitivních se bude zvyšovat v nejbližších týdnech a je asi potřeba dělat opatření typu, že se nemusí směny nutně potkávat na pracovištích. Možná se dají izolovat šatny, aby když bude jedna směna nemocná, tak mohla do práce chodit nějaká druhá směna. Já myslím, že velice podobně to třeba funguje tady na krajském úřadě. Snažíme se ty kontakty těch lidí minimalizovat tam, kde to jde. Tohle je asi na dobrovolné aktivitě ve všech firmách, na nějaké rozumné úvaze od lidí, kteří tu výrobu a další procesy ve firmách řídí. Prostě shromažďovat se všichni najednou na jednom místě, na to teď není úplně doba. Je potřeba se v těch věcech chovat co možná nejvíc racionálně. A já tímto zdravím své kolegy z rady, kterým už třetí týden znemožňuju dojíždění na krajský úřad. Zdravím pana náměstka Svitáka, pana radního Lefelmana, kteří jsou v podstatě doma a pracují na dálku. A to opatření má velice podobný charakter, pokud by nějaká část rady zůstala, dej bože, v karanténě, tak aby tu práci mohli vykonávat další členové rady, kterou prostě je potřeba dělat. Já bych to doplnil tím, že na hygienické stanici taky se snažíme jet ve směnách, že se snažíme izolovat vlastně naše územní pracoviště, které by fungovaly v případě problému jako záložní pracoviště, a že místo pošty potrubní máme poštu podedveřní.
A asi na závěr je to možná situace, která nás poprvé donutila využívat všechny elektronické už dávno existující formy komunikace. Máme dneska vlastně každé ráno v 8.30 poradu radních, kde i ti, co jsou tady v budově, jsou připojeni přes počítač nebo přes telefon. Docela to zrychluje diskuze, protože běží kolečko, nemluví jeden přes druhého a snažíme se i kolegy, kteří mají dlouhá souvětí stejně jako já, tak vést k tomu, aby je měli co možná nejkratší, tak tohle možná třeba bude do budoucna jedna z věcí, která nám zůstane, když samozřejmě diskuze bez osobního kontaktu mají i své nevýhody, ale v téhle době prostě umíme radit a třeba i hlasovat na dálku, což rada může. A trochu si myslím, že to budou muset možná udělat i některá zastupitelstva, pokud tahle věc bude trvat nějakou delší dobu. Tak to je pro dnešek všechno, my moc děkujeme a zítra na viděnou u online přenosu. Děkujeme, pěkné odpoledne. Na shledanou.